Čus lidi, vítám vás z dalšího videa a v dnešním videu si představíme můj upravený ATX zdroj a řekneme si něco k tomu, jak se upravuje a na co si dát pozor a tedy. Takže toto je můj upravený ATX zdroj. Je to teda 350W. A jdem si ho teda ukázat, jak já ho mám udělaný. Takže tady tohle jsem nechal tak, jak bylo. Tohle taky, jenom tady vlastně jak vycházely ty kabely, tak jsem tam dal hlavní, tak jsem tam dal vypínač nízkýho napětí a teda vypínač malého napětí a vlastně vypínač na normální nízký napětí je hned tady, prostě hlavní vypínač a vlastně vstup napájecí. Tak, tady jsem pak teda vyvrtal díry tou vrtačkou, to jsme restaurovali v minulém videu, takže vidíte, že to není zrovna nejpřesnější, ale je to jediná vrtačka, kterou mám. Tady potom mám ještě jeden vypínač, k tomu se dostaneme potom. Takže tady máme zemi, prostě klasický prostě zemi, minus, potom 33V, 5V, 12V a negativní 12V. Negativní 12V se hodí, když tady to, když použijete tohle jako zem a tohle jako pozitivní, tak z toho máte 20V přibližně, protože to minus 12V je nějakých minus 10V a 12V je nějakých 11V, takže to vyjde na nějakých 21,5V, nějak tak to vyšlo, myslím. Tady ten vypínač teda je stabilizační zátěž, kterou jsem tam dal, je to 12V žárovka vevnitř, která je napojená na 5V větev. Takže vlastně je vlastně stabilizační zátěž se dává vlastně na to, abyste to měli stabilní, když potřebujete jenom menší, nějaký, jenom nějak míň prostě proudu. Takže abyste to měli stabilní. Kdybyste třeba tam napojili LED diodu nebo nějaký LEDkový pásek, který málo žere, tak by vám blikal prostě, jo. Jako by to bylo nestabilní. Jo. Takže vlastně stabilizační zátěž se zapojuje na tu větev, která je vlastně, která má největší proudový výstup. Takže vlastně já, můj zdroj má teda 350W, mám dojem. Ne, jo, 350W. Je to teda max, máme tady na 33V větvi 28A a na 5V větvi taky 28A, takže jsem použil 5V větev. Na 12V větvi mám 19A, na negativní 12V větvi mám 800mA a na 5V volty standby mám 2A. A to je vlastně všechno. Je to teda 350W ten. Má teda dva možnosti vstupu, pokud se nemýlím. Dvě možnosti. Je to rovnou udělané, takže můžete tam rovnou zapojit 115V nebo 230V, jakože to je vstup, nemusíte vůbec řešit žádný přepínání. A je to teda na 8A na 115V a 4A na 230V a je to 60 až 50Hz, teda, takže klasika. No, takže stabilizační zátěž je dobrá, když potřebujete fakt napájet něco, co méně žere a jo, dobrý, mám zaplý mikrák, tak. Takže teda 5V větev standby, tu tam nemám. To je sice 2A, ale mám tady teda tu 28A 5V, teda 5V větev, no. Takže já vám teďka ukážu všechno na multimetru. Takže vezmu si tady nějaký dvě šňůry. A můj multimetr a zapojíme to teda do sítě normálním ATX kabelem počítačovým. Tak, zapneme hlavní vypínač a můžeme zapnout tenhle sekundární a je to. Když já vám teďka vlastně ukážu, já to takhle otočím na vás a zapnu tohle. Vidíte, že se tam rozsvítila ta žárovka, jo? Takže vlastně to je ta stabilizační zátěž, co jsem tam dal. Dávaly se tam nějaký odpory, ale ta vlastně 12V žárovka na
12V žárovka, na to 5V větev funguje dobře. Já tam mám tady autožárovku, ta se na to používá taky. Tak, takže zapojíme dráty, nebo šňůry. Takže zapojíme zemnící do země na multimetru, dáme to na 20V a tady to zapojíme sem. Já vám ten multimetr takhle sem postavím, abyste věděli ty napětí. Máme tady teda 33V, jo, jakože 3V větev, 5V větev, 12V větev a negativ 12. Jo, takže já vám teď ukážu, že vlastně když využijete tohle jako zem a tohle, tak vidíte, že už mi to i překračuje, takže dáme do 200V, vidíte, mám tam 21,5V. Můžeme tam dát tu stabilizační zátěž, ale to teď nic neudělá. A jo, takže vidíte, 21,5V. Takže je to hezký zdroj, šikovnej. A zkusíme si s tím teda něco nahodit. Takže já myslím, že si s tím můžeme nahodit třeba LED pásek nebo nějaký motor, takže já něco najdu. Větrák. LED pásek. Tak, mám tady teda LED pásek, nějaký větrák, žárovku, ne, co kondíky, musím najít ještě žárovky. Žárovky a další motorky tady mám. Takže, nyní zkusíme LED pásek. Tak, nebudem potřebovat krokodýlí konektory. Takže zapojíme to do 12V větve a na LED pásek na pozitiv. A tady modrej zapojíme do zemnícího vodiče a do tady toho. Tak. Kdybyste nějak něco viděli. Vidíte, LED pásek se rozsvítí. Úplně na pohodu. A my tam můžeme zapnout teda i tu stabilizační zátěž. Teďka to zrovna tady na tom nějak tak jakože vidět není, ale jo, ale ta stabilizační zátěž tam někdy pomáhá. Tak. Takže já vypnu zdroj. Odpojíme LED pásek. A vyzkoušíme třeba tady ten motor, nebo tady ten větrák. Který má teda dokonce jakože i jakože ochranu proti přepolování. Takže vlastně, když to přepoluje, tak se vůbec nerozjede. Jo, to vlastně je fukar. Je to teda slabý fukar, zkusím se tím odfouknout vlasy. Jo, je to slabý fukar, ale možná kdybych třeba tady odsaď ho nějak takhle jakože zúžil, ale by tady byla jenom malá trubka, tak bych to mohl použít možná jako kovářský fukar, ale
Myslím, že to je fakt hrozně slabý na kovářský cukr. Jo, prostě. Tady na tom zdroji je dobrý, že má vlastně ochranu proti zkratu, že když se zkratuje, tak se automaticky vypne, pak jednoduše stačí tady to zase vypnout a zapnout a zase to zapne, takže to se mi na tom líbí. Tady je taková moje krabička plná elektromotorků malých, tak nějaký můžeme vyzkoušet. Zkoušíme, já nevím, třeba tady ten, to nevím, co je, ale zrovna za motorek. No uvidíme, já nevím, jestli... Nevím, jak se to vůbec má zapojovat, no uvidíme. Tak, kolik voltů? 9 voltů, no tak to dáme na 5 voltovou. Větec, no. Tady ten motorek se nějak nechce rozjet. Nevím, jak se tady ten motorek má rozjíždět, ale... Ne, teď jedno. Zkusíme nějaký jiný. Třeba tenhle. Jo, že tenhle je 12V, tak tam to dáme na 12V, víte. Vy to nevidíte, ale ten motorek funguje. Já zkusím dát něco, co byste mohli vidět. No jasně, že můžete vidět žárovku, že? Tady to by měla být asi 5V, já nevím koliká tady je tato žárovka. Zkusíme to nejdřív na 3,3. Tak na to se nerozjede. Tak na 5. Se rozjede, tak to bude 12V. Jo, je to 12V žárovka. Dáme tam nějaký dummy load. Ať je to stabilní. Jo. Můžeme zkusit. Autožárovku na 12V, nebo 12V větvy. Tam tady je nějaká další žárovka. A tam myslím, že bude na malý napětí, to bude 3V. Ano, malá 3V žárovička. Tak. Jo. Můžeme zkusit třeba takovýhle malý 12V motorek ještě. Auta. Ten jede, jak vidíte. Jo. Thank you.
dostatečně silný motorek, aby brousil do plastu. No, končíme tady s tím. Jenom teďka, abyste viděli, tak je zkratuju. Jo, zdroj se vypne, takže vypnu ho, zapnu a jede znova. Jo, takže to je taková výhoda toho zdroje. Takže už natáčíme 15 minut. Já myslím, že ten zdroj bude hodně užitečný tady pro ty moje experimenty. Takže ještě jednou vám ho ukážu. Jednoduchý. Tady vlastně jak byly ty dráty venku, tak jsem tam mal spínač. Jo, vyvrtal jsem si díry. Jednoduchý. Žádný kabely mi z toho netrčej. Super, je to lehoučký. Žádný obrovský trafo. Takže je tohle ideální varianta, možná si tam ještě dám třeba takhle potenciometry ještě ke každý větvi, abych měl třeba doopravdy třeba 33 voltový větvi bych si dal třeba potenciometr, abych měl třeba až vody až do 1 voltu nebo k 5 voltový, ať bych měl ještě třeba do 3 voltů a nebo jo, do 12, ke 12 voltový nějaký silný, abych měl až do 6 voltů třeba, jo, abych si je mohl regulovat, jo, ty to napětí, ale myslím, že tenhle ten zdroj bude hodně užitečný. Vlastně včera jsem to ještě, dělal jsem to včera, dneska jsem to dokončil a jsem s tím hodně spokojený. Takže myslím, že tohle by bylo asi všechno k tomuhle videu a uvidíme se někdy u dalšího videa na kanál Creative Genius. Čau.